Ahoj Freak, zdraví vás Defy u soutěže. Konečně u soutěže. Budeme soutěžit o dva herní balíčky. Jdeme se najíst! Yes! O co se bude jednat? A dlouho jsem přemýšlela o tom, že bych chtěla tady tu soutěž udělat a tak mě napadlo, že tak nějak bych potřebovala Miss a Missáka Defy Freaky Boo a to bude vlastně náplň tady této soutěže. Kdo se bude chtít přihlásit, musí mít aspoň základní hru The Sims 4, originální, připomínám. Každý z vás může vytvořit jak siminku, tak simíka do soutěže. Nechci vidět, že prostě jeden tvůrce napráská do galerie třeba 50 simíků a vyber si. Pak prostě tady tohle člověka, který tam těch simíků bude mít víc, nebudeme brát v potaz. A pravidlo je, že nesmíte používat žádné neoficiální downloady, takže toho se vyvarujte. A je mi jedno, kolik máte herních balíčků, kolik máte rozšíření, protože já mám všechny, takže já si můžu jakýhokoliv simíka vlastně vycucnout. Simíky do galerie můžete šoupat od 17.7. do 24.7. s tím, že si můžete vybrat, jestli teda chcete misáka anebo mis. A hashtagy budete mít v popisku pod videem. A co je ještě důležitý, připište mi prosím do popisku toho simíka váš e-mail. A s tím, že já si nejsem jistá, jestli to do toho popisku se dá dát, tak místo zavináče, tam prostě vypište zavináč a já už prostě, že jo, se tak nějak asi chytnu. Jakmile skončí hlasování, tak my s Adíkama Sluku probereme hordu simíků a vybereme 5 siminek a 5 simíků, kteří se nám budou zdát nejzajímavější, nejhezčí a tak dále. Dejte si záležet na outfitech, které jim vyberete, protože já pak použiju jak simíky zblízka, tak simíky v obyčejném outfitu a simíky v plavkách, samozřejmě. Plavky. Těch 5 simíků já nafotím a udělám speciální video, jak na misáka, tak na mis siminku. A vy budete moci přímo na YouTube hlasovat o absolutního vítěze. Já si pak přepíšu ten mail a ozvu se vítězi a pošlu mu kód. Jdeme se najíst. Nejedná se o krabicovku, to neexistuje, existuje v nějakém peku, ale dostala jsem k dispozici kódy, takže yes. Hlasování u videa bude trvat 24 hodin. My potřebujeme určitě nějaký čas na to, aby jsme probrali ty simíky, takže já počítám, že když 24. skončí možnost toho, abyste simíky dávali do galerie, tak nám dejte takové 2 dny na to, aby jsme to prošli a pak mi dejte nějaký čas na to, abych to sestříhala, nafotila a tak dále, a tak dále. Pokud byste měli nějaké otázky, tak se neváhejte obrátit na náš ask. No a já vám budu držet všem palce, strašně moc se těším na vaše simíky. A ještě bych vám měla říct, že výherce nedostane jenom herní balíček, jdeme se najíst, ale taky simíky použiju na novou úvodku na Defy Freaky Boo Facebook, takže budu vám všem strašně držet palce, moc se těším na vaše simíky a siminky a mějte šťastný ručičky tvořivý a snažte se, protože jde o hodně. Yes, mějte se úžasně krásně, hrajte simíky a ahoj Freaks, ahoj, ahoj.